Na břehu řeky Vltavy se dnes místo do kávy vpijeme do příjemné a měnící se čtvrti Modřany. Zásobu potřebné energie na cestu dostanu v pojízdné cukrové kostce. Držte si klobouky, pojedeme nahoru, dolů, do kopce, z kopce. Ledabyle se tu mísí současnost i kdysi. Zmínky o zdejší vinici pocházejí již z darovací listiny Soběslava II. Dávný název kostek cukru Elča, tedy elitní čaj, patentovaný již v roce 1933, také tyto dvě nové bytové stavby křestním jménem opatřil. V roce 1932 si postavil osvícený investor dům svého srdce. Jak bílá kostka cukru, je dům čistý. Do mnohého srdce jsou jako domov hluboce vepsány sladké Modřany.